už tady mám ve studiu Andreo. Tak víte ještě jednou ty rošťáku. Čau, čau. Jak se máš? Docela dobrý, no, tak klasika, ty vole, zácpa. Dám televizní rozhovor na hajzlu v rádiu. Nesu vám nový tracky z kompilace 20R, která vychází teďka v úterý, bude na krámech. Ono to tak tolik 20 let není, že ta 20ka odpíš komunikuje, že to je 2x10 tracků. A těch 20 let je rámcový, ono totiž, když by si měl brát začátek českýho hiphopu, tak je to 84 Alesi Gajdovský a Manželé. Když bys měl brát začátek slovenského hiphopu, tak je to podle mě třeba, jestli to můžu říct, protože nevím přesně, tak je to David Zosence a takový ty první věci v 96. Takže ono jakoby určit jednoznačně celý začátek a konec, nebo chronologicky najít ten výsek. Jak dlouho to trvá vlastně nejde. Vychází na Medram, bude to double CD. Přesně tak, old school a new school. New school sekce má 10 plus 1 bonus track, který vlastně ten bonus je Hector a Enemy. Mm-hmm. Track Sousedi. Old school CDčko má bonus track Manželé, dosud navědaný Jižák, jak už jsem říkal. Uh-huh. Je k tomu DVD, který vychází na konci listopadu, vlastně v prosincovém čísle časopisu Filtr, tam bude jako příloha. Mm-hmm. Takže se k tomu lidi dostanou celkem snadno a levně. To DVD je vlastně takový making of formát, který monitoruje studio sessions, rozhovory s těma umělcema, který ať už s těma rapovejma nebo nerapovejma. Záměr je fakt jakoby spíš primárně prdel, ono to nemá monitorovat, jako to není vlastivědnej kroužek. Jaroslav, Jaromír, Jarek Nohavica a Pio Squad, jak se jmenuje? Já jsem byl? Já tam byl. Yeah. Já jsem před 20 rap nedělal, jsem před 20 lety mi bylo kolik, ty vole. Před 20 lety jsem lepil letadýlka, ty vole, plastový, takže... Dětský rap, přesně. A žaloval jsi na segru. A poslouchal jsem Abu, ty vole. A čas smrdí, že když vidíš partu jako IT's, ty vole, ve 4 XL hadrech, který jako, když uděláš takhle a frajeři utečou, ty vole, ale do té doby, než tam přijdeš, tak jsou všichni hrozný číc. Jsi svítaný, ty vole, plynový, tak... Ještě bych do toho mohl třeba dělat online chat, ty vole, na e-messu, ty vole. Třeba ten Marián Čekovský, taky tam je živý piano, vlastně nahraný, dosamplovaný zvuky nějaký, to je dobrá věc, moje reč. Posunulo se to určitě, no, už to není jako model, že fakt dělají dva lidi v téhle zemi a z toho jenom jeden ví, jaký je rozdíl mezi snérem a kopákem. Jsou mezi vás, jako bych se myslím, větší muzikanti, víš, jakože i tím propojením najednou, že si jako respektujete i tu scénu těch rockerů, jakoby nemyslím respektuješ, ale že proč by tam nehlo někde zazní kytara, že jo? No, jasný, není to jenom umělej bubeník, že jo? Přesně. Slavili jsme výročí republiky. Slavil jsi taky? Ten, já nevím, já slavím trošku jiný výročí a trošku jiný republiky, ty vole. Hele, takže co si pustíme? Tak já bych určitě poslal do éteru 518 Matěj Rupert, Monkey Business, všechno, co je fajn, se smí. Nebo v rámci aspoň týhle kompilace se o tom se dá říct třeba o tý petce Biosko s Nohavicou, kde fakt se točila živá kejtra, dohrála si živá basa, Věrda Halešicí dělal, kluci dodělali ze sampleru bicí, byla to taková jakože fůze. Já mám obrovský muzikantský srdce, to je vidět, kluče. Já bych chtěl tyhle umět nahrát 4 tracky denně, ty vole, to by mělo, nebo mít na to čas třeba. Ale to umí jenom Karel Gott. To umí jenom ještě navíc udělá na poprvé hned dobře. To přesně tak, umí jenom Karel Gott a Nairodik, to jsem taky viděl, až měl bych do studia v Davicích měl takhle tři vavky, tři tracky, ty vole, za hodinu šel domů, ty vole. Moje milovaná žena to porodí v lednu. Jsem to v podstatě chtěl udržet jakoby za jako tajemství, ale žádný tajemství na tom není jasný, oženil jsem se s dlouhotou přítelkyní. Maslodá v Řecku, to je prostě obrovská událost, ty vole. Celý Kýpr prostě na nohách, jo? No, celý ne, ale minimálně východní pobřeží. Je to kluk? Chlapec. No, je to chlapec. Na svatbě jsme měli asi 350-400 lidí, což je malá svatba, jako můj kmotr měl třeba svatbu, na který bylo 1500. A to je velký satanismus už to bylo. To už je skoro stejně velký jako pohřeb kočky, to je. Přesně, jo. 96,2 FM. Kamaráde, tam rapuje Rupert na konci a rapuje francouzsky. To je taková prdel, kámo. A vlastně vůbec nevím, jestli to je francouzsky. Klidně bych si řekl, že to je jako Le Flézier de Trombe, Jérémandlé, Le Flézier, a je to Livouj, kámo.
Jo, jo, deska vychází v podstatě v dubnu 2009. Mám 11 věcí. Řešíme, jestli to bude India Witch nebo India Witch Solo, teda nebo Indy Solo. India Witch. Já bych India Witch Solo. jo. A má tam to studio? Jo, jasný, jasný. Ty jsi byl, tak jsi udělal solo, abys nemusel do toho studia s jeho matkou udělat k tomu, vole. Já jeho mámu znám tyho od 14, kámo, a to je super ženská, tyho. A tohle je Radio Spin, kámo. Ukáž na bed na TV. Kam ty mi tady mluvíš do mikrofonu, se na něj díváš jako do kamery. Já vím, to je hrozný. Ty jsi řekli diktovat do mikrofonu. To dáme. Je, právě posloucháš. Čekuji Bedna TV a jejich zbrusunový program, protože jestli existuje v Čechách nějaká pořádná televize, tak je to TV Bedna. Jsem Andrés India Witch, čekuji naše nový album, čekuji 20 Hz na www.20hz.cz. Listopad 2008.